Tak, teď můžete mluvit. To je video, to hodím do komplu, ne? Tak to je hovno, tak něco, vole, kurva, žblechni, ne? Sama neuspěješ. Počkej, když zaplatíš 10, vole, jak uvidíš ty. Honzo, koupíš mě ještě pivo? Honzo, koupíš mě ještě pivo? Tak já nechci ani. Stejně nebudu. Ty to točíš? Jak Laďa minule, ne? Že prej točíš? Ne, já aspoň mám něco natočený. Hlavně to musím vymazat, jestli to tata najde, tak mě zabije. Jak mě na to ještě, jak něco zalečí, od začátku. No tak normálně teď a v jednom kuse. Vem olovo a arzený tamblej. Osypej sírou, co se svařilo tu. Z mozečků koček. Přísadu tam dej. Pak haskahaj tam po celou botu. A z židovky. Tam vetřit nečistotu. Hodně to splátněm z podívaných pén a vodou, jež byla z lázně jistých žen. Máš klastu mrazích kví. A Honzo, ještě něco řekni ty, než to vypnu. Kamarád. Honza je němý. Koupíš mě to pivko? Nemám. Nemám. Já mám doma prachy, já ti dám. Jestli chceš. No prstem. Ještě jedno mě vezmeš, ne? Daveovi vezmeš taky jedno a já ti dám 4 pětky dneska. Dobře, tak jo? něco na Honzi.